Dobrý den, dneska bych vás rád seznámil s tím, jak si vyrobit své pomocí tzv. Mlynářské schody. Jsou to schody určené do míst, kde je vyžadován strmý sklon a kam by se normální schody nevešly. Tyto schody nemají klasické rovné nášlapy, ale mají je širokou stranou na střídačku, aby se tam lépe dávaly nohy. Co k tomu budeme potřebovat? Je potřeba se nejdříve změřit to místo, kam chcete schody umístit a podle toho si nachystat plánek. Musíte si určit úhly, jaké chcete použít a poté podle toho upravit pošny. Pošny ideálně asi síla 5. Buď to použijete přímo hoblované z obchodu, anebo jako v mém případě použil jsem 3-metrové pošny, které jsem si sám ohobloval. Na mojí chatě není elektrický proud, tudíž se musel použít klasický hoblík. Z podobné fošny, kterou jste před chvilkou viděli, jsem si připravil takovéto bočnice. Zde jsou už natřené, s těmi pomáhly děti. Je potřeba tam doopravdy dodržet úhly, aby vám všechno sedělo. Tyto bočnice jsem vyřezal vlastně ze stejné foštny, jaká byla předtím na stole. Když máme bočnice nachystané, přichystáme si nášlapy. Na foštnu narýsujeme ve stejné délce, tak aby nám to všechno pěkně sedělo. Já mám délku 48. Nášlapy budou lehce zapuštěny, takže o nějaké zhruba 2 cm na délce přijdeme. Jednotlivé schody jsme si nařezali. Já doporučuji použít normální pilku. Pokud byste používali motorovou, počítejte s větším prořezem a také s většími třískami na okrajích, které je potřeba potom zahladit. Na jednotlivé schody si zakreslíme zabrání schodu. Šířka mého schodu je 16 cm a já jsem zvolil zabrání 4 cm. Pevnost by měla být stále dostatečná, schod by se neměl vylomit. Výhodou je, že vlastně všechny schody můžeme přichystat úplně stejně, protože je budeme dávat na přeskáčku a vůbec nevadí, jak je poskládáme. Zhruba v půlce si uděláme čárku a 2 cm na každou stranu. Podle toho, jak hluboký máte zářez, můžete zvolit víc. Si narýsujete, kam bude vlastně sahat zabrání a s jakým úhlem. Tady už můžeme vidět, vlastně, jak jsem si jednotlivé schody vyříznul. Právě to zabrání jsem si udělal už předtím, teďka už mám pěkně nalakované a mám jeden horní schod, který zabrání nemá. Tento schod nemá zabrání z toho důvodu, že nahoře vlastně je materiál bočnice příliš úzký a byl by asi horší nášlap, proto jsem ho trošku zúžil, ale bez zabrání čistě rovný. Bočnice mám přichystané. Pro lepší představu, jak budou schody vypadat, jsem si je opřel o rovnou stěnu. Zde už jsem si udělal nářezy. Druhá bočnice ještě nařízlá není, pouze mám narýsované čáry, kudy řezy povedu. Ty nářezy jsou určené pro takzvané zadlabání. To si potom udělám dlátem. Jednotlivé zářezy by měly vzájemně do sebe zapadat z obou stran. To si raději ověřte, než do dřeva říznete. Zádlab na jedné z bočnic už mám hotový. Hloubka zádlabu je přibližně 1 cm. Můžete to nechat klidně hrubé, vůbec to nevadí, nebude to vidět. Než půjdeme do finále, tak si schody sesadíme na sucho.
Horní schod jsem letmo přišrouboval a zbylé jsou zatím jen tak nasazeny. Vypadá to, že mi všecko sedí. Usazení schodu necháme podle kratší strany, tak aby byla plně zapřená. Další strana je vysunutá. Když jsme spokojení, můžeme některý ze spodních schodů připevnit také napevno, nebo teda ještě neúplně neutahujeme, přeci jenom horní schody budeme ještě vyndávat, abychom si vrtali dírky pro vruty. Doporučuji použít vruty se šestihranou hlavou, protože klasické křížáky byste mohli strhnout, je to trošku více materiálu. Poslední věc, kterou jsem udělal, bylo, že jsem pod schody dal závitovou tyč, teda dvě závitové tyče na stažení. Schody se tak rozhodně nemohou rozjet, ačkoliv si myslím, že by to udržely i ty šrouby, které jsou v každém ze schodů dva. Tak schody jsou hotové. Pokud jsem něco dělal špatně, tak se omlouvám, nejsem v oboru vyučený a určitě uvítám, pokud do komentářů napíšete, jak se to má dělat správně.